Nahazuj. Blízko. Ne, musíš větší. Dáme. Ale to bude letěl, to se řekne. Vedle. Já budu to chytat, jako. Strike. Jágr bere spoza rohu míč a gol! Zuzi, já si to trefím. Jágr jede za branku, otáčí se. Už si to trefím. Otáčí hokejku. Neví, kterou stranu hokejky má hrát. Je to Jágr. Odpustí ho to. Ano, Jágr jede se svojí frajerčínkou při šlapě a Kanaďáček. Ty jsi tak hrozně rychle na ledě, že tě kameraman nestíhá. Jágr na tréninku. Jágr na buli. Hazuj buli. Dej mi puk. Dej mi puk. Počkej, já musím hodit buli. To se jako vhazuje, jo, tak do toho se. Já s ním musím do prdele. Výměna, výměna. Martin musí na buli. Výměna. Velice agresivní hráč na buli. Výměna. No jo, no. Ty vole, ty jsi povýšil hru na curling. Počkej tam. Pojď. Ty jsi v týmu, dej to Martinovi, on je v týmu. Martinovi to dej, on je v týmu a to toho. Ještě dál. Ale musíš tam to koleno, víš, nasunout. Ještě, po ledě. Ale jo. Šudle. Konečně. Curlingový hráč. Dělo to. Kde je golf? Golf je zbraň, já jsem dal gol. A si mohl jen to zase. Ne, golf. Jak se drží to? Ať udělám jamku. Ty bylo dobrý. Špatně, Zuzano. Trošku zpět na místo. Noha napnutá. Napnu se, pokrčím. Tuhle mám napnutou, tuhle mám pokrčenou. Takhle to držím. A ve chvíli, kdy se dotýkám země, pokrčím tuhle nohu a tuhle napnu. Takže špatně. Tahle je napnutá, tahle je pokrčená. Profesor Halíř má handicap 12. Za hlavou. Výborný hráč. Míček. Míček je tady. No míček. Míček, jo, já jsem míček. K míčku. Já jenom v detailu chci natočit míček. Tak tohle je míček, jo. Ty vole. A musíš, ve chvíli, kdy se dotýkáš míčku, tahle se napíná, tahle povoluje. A ne tak, ale zůstává ti ruka
pouští, že když se dotkneš, tato ruka pouští pálku, tato ruka pouští. A jo, to máte kůru. Všechno jinak. Tato ruka pouští pálku a tato prostě volně spočíne a vrátí. Takže v tom případě 5 tato je například, tuhle pomoc. Já jsem měl asi tak tolik já tam mám Výborný zásah, král. No ten A postoj. volná a tato vyvalí dál.